Hello players, tady jsem já, PigZombík.cz a se mnou je tu pomocnice Mentička. Čus lidi. Uh-oh. A jsme na parkouru. Já jsem tak trochu slípla. Ty jsi... Neřeš, to doskáče. Hop, tak, jak vidíte už... Na serveru Icecraft. Ano, jo, je to takovejhle event. Mě to neskáče zase na tom místě. Blbý tlačítka, jak já... Před obličej. Tyvo, já tam ani na ten blok neskočím. Seš lama, seš lovka. Sorry. Ne, já ho přeskočil, víš. Zase. Jo, ty se na tom zastavíš, že ty nezmáčkneš shift jak inteligentní člověk. Já přeskočil ten blok, abych na něj skočil. Já se dožeru. Tak. Ne, nemůžu to. Mám tady svůj můžu. Sakra. Tě zabil. Jsem. Bývalý Enmarin. Já jsem pořád Enmarin 7. Aha, Jenom mi tak už nikdo neříká. Mentičko. No jo, gamičko. Já jsem PigZombík.cz, víš. Nejsi. Jo, já se tak jmenuju. No, jmenuje se tak, ale pro mě ne. Můžeš mi říkat gamičko, ale líbě říkajte PigZombík. Jestli mi někdo tam napíše gamičko do popisku, tak ho Do zabiju. popisku, do komentáře. Do komentáře, no. Sakra, já ho přeskočil. Ty nemůžeš být gamička, protože ty nic nevíš. Ne, já jí říkám Mentičko, protože... No, protože to viděl u Gamera Menta. No, ale protože Enmarina po mně chce, abych furt třídil ty věci, no tak a mně se nechce. Já nejsem Enmarina, ale Enmarin 7. Nikdy si to nezapomenu. No, já brzo zemřu. Máš jídlo? Sušenky? Já si Jo. zajdu. Nemůžu. Když tohle nepřeskočíš, tak se šlovka, že mi nedáš ani jídlo. Ham, já chci ham. Ham. Skákej. Nechaj má. Tak si pojď mě dolů. Má. Cože? Hej, pojď nahoru. Pojď, dělej. Skákej. Dělej. Ty nevidíš ten blok? Tady žádný není. Ježiši, a už ho vidíš? Jak se tam buguje? OK, tak když nechceš. Au, já jsem se... Ne, právě že když to buguješ, tak si tam můžeš ten bug můžeš udělat jenom ty, víš. Chceš blok? Ne, nechci. Jo, and Superman style. OK. Pokud byste chtěli jít na tenhle server a zahrát si s náma, tak my vám určitě rádi dáme IP adresu, že jo? Jestli... Počkej, já tam zkusím skočit. Měla jsi mě portnout. Ne, neměla. Já bych skočil o blok dozadu, tam by byl ten blok a ty bys tam na mě portla a mohla bys tam jít. Ale já potřebuji zoufale jídlo. Já ho mám, vidíš, kdybys tam zůstala a portla mě, no tak si mohla mít. Tak ho schoď dolů. Ne. Za to, že jsi mě neportla. Tak teď to proklínám tě a už to nikdy nebudeš skákat. Ty vogo, ale musíš mi líst před skřínu. Tak to byl nepovedený záblek. Nedáš. Dám to na YouTube. Noob. Já vím, že to dáš na YouTube, ale tohle neskočíš. Nedáš. Nulo, spadneš, rychle, bum. Alo, nula, end unknown. Víš co, já si tě můžu slumit na sofáře. Já si tě můžu vymnout úplně. Tak čekejte, já si skočím home. A já ti taky můžu vymazat z mojí rezidence. Ale první si vezmu všechny moje majáky a všechny moje diamantové bloky. Jak měla 7. Já jich měl 21. Ale už se mi plezeš. A proč? Protože to odspala moje reska.
A proč je na mě tak hnusná, jenom kvůli blbýmu videu? Ne, kvůli tomu, že jsi na mě nic. Víš, že tam máme celou plnou bednu sušenek. Vím, já si taky čaruju. Sušenky, který jsem čestně načoroval. Jo, načoroval, když to tam házeli zadarmo, viď? Ale ne, on nechtěl dát tobě, ten kluk. No, máš blbý. Nemáš mi vykrádat sušenky. On nechtěl dát tobě, ale nedal. No až na to, že to házal mě a ty se přede mě přeběh. Ne, pak mi to házel sám. No, ale až pak, protože viděl, jak máš o ty sušenky děsný zájem. Jí, já to prdele mám. Sakra. Sušenky. Nechci. Mám vlastní. Já mám několik staků. A já mám to ve svojí tajný čestce taky schovaný sušenky, ale beru si ty tvoje. Já to nepřeskaču, já umím skákat dobře jenom tu druhou část. Chceš se portnout? Když to přeskáčeš, jo. Páp. Chráň ti ruka, páni mě schodit. Skákej první. Dělej portni se. Skákej. Ne ty. Já to nedám. Jo, skákej. Ha. Tak uhni. Dolů. Já jsem do toho narazila. Tak se portni. Co myslíš, že dělám? Hej, kdo čmu na Naruta? Napište. Nudím se. Hádžíme. Ty už tam skočil. Jo, spadl. Ne, já jsem nahoru. Ty až tam budeš stát na tom plotě, tak mě tam ještě port. Ne, teď to taky jako ty jsi mě portoval až na konci. No, ale tady to asi... Jak má někdo skočit? Tak tam to si už vyskákal, viď? Ale k tomu bloku, jak jsem stála, já se nedostal. Tam jsem vždycky spadla, protože mě to tam neskočilo. Hele, s ním nikdy neskákejte parkour, nebo... Vás pořád bude prostě portni mě. Ne, kecám. Ale bude pořád říkat portni mě. Teď víš, jaký jsem noob. Víš jsem? No, my to víme. Kdo to neví, tak dejte like. Blbý tlačítko na skákání. Musíš se mi tam štvát. Ne, nemusím, ale ne, bacha, nespadneme dolů. No, svítni si sám. Já držím shifta. Spadl. Lomink. Sakra, já už tam byla. Počkej. Tak. Sakra. Lamuj si to. Máš snad lepší nápad? Skákat? No, což se ti nikdy nepovede tohle přeskákat? Sakra, jsem ho Můžeš přeletěl. to přelít? Ale aspoň jsem tam už skočil. No a taky, když jsi tady to nebyl. Já jsem tady byl furt. Jo, ale když jsi nemohl mluvit, tak asi tam někdo byl na počítači. Jo, to jste jí možná doskočila, ale já už tam byl. Teď. No teď, ale to mě nezajímá. OK. Blbej parkour. Uražíš parkour? Víte, je to blbej. Jenom kvůli tomu, že ti to nejde, viď? Ne, protože tady je to 1, 2, 3 bloky a já tam to tak daleko nedoskočím. A když tak přeskočím ten plot. Jo, a ze strany bych to neskákal, to musíš skákat na tom bloku, kde je to přímo, víš? Mě bejt. Ti jenom radím. No, jenže takhle akorát se bouchnu. Nebouchneš, ale. Rolí. Jenomže já tam nedoskočím teď. Nesnáším to. Ze strany tam už nedoskočíš. To máš, to je prodloužení o 2 bloky. A co jako, já jsem takhle skákala a doskočila.
skákání. Hmm. Já to zkusím z toho prostředí. Ještě kousíček. Sakra, jsem neskočil. Nej. Já držím shift a mě to skočí, ne? Teď mi to neskočí. Asi. Sakra, nedrž... já moc brzo zmačkám ten shift. A já zase moc brzo dolítávám až k tomu bloku. Tak ale jdi. Proč? Ano. Já jsem si trénoval ten, ne? No tak ale 1000krát. No, aby mi to fungovalo, víš. No to funguje po každý. Jo, když mi to neskáče. No ale musíš to po každý dobře zmáčknout, víš. Já to taky nemačkám No. někdy dobře. Teď jsi neměl double stop. Necháš to? Co, jako skákání? Tak si to natáčeš sám, nebo? Mluvení na mě. Nedáš. Teď už jsem tam byl, jako... Hele, ty jsi tam ještě nebyla ani jednou. Byla. Ale předtím, teď? A co jako, že teď ne, ale už jsem tam byla. Předtím jsem už tady to přeskákal všechno. Paní, Jo, všechno, jasný, teď to tak budu věřit. Teď tohle je lehké, jenomže mě teď to nejde skákat, protože jsem nemám, teď mám zase plný, nemám hunger bar. Ještě by byla prdel, kdyby někdo spadl až za to. Moc brzo jsem zmáčkl ten shift. Ty mačkáš furt brzo, ne? Jo. Neměl jsem dvojitý ten, tyjo. Ne. Nehej, to byla docela sranda hrát ještě v nějakou větší parkour mapu. Ty jsi slíp? Jo, můžeš na to. Teleportuj se. Držel jsem shift. Ty větší, prostě, proč jsem dali takovýhle daleký žebříkový parkour? Já držím shift a mě to ještě jeden skočí. Proč jsem dali takhle daleký a žebříkový parkour? Ty mají být tak 2 bloky. Ne, parkour má být o hodně těžší. Ty si nepamatuješ parkour mapy? Pamatuju, už jsem jí hrál několikrát a pamatuju si tu nejlepší, kterou jsem kdy hrál a nikdy jsem ji nedokončil. Parkour a Já to přeskočil! Neřeš, já na to vždycky skočím a mě to skočí ještě jednou. Já si musím trochu dolečit srdíčka. Tak musíš rádlo. Tak ale dělej. Ty vole, já dal dvojklik. Ještě kousek. Co s tím je? Přestaň házet ty sušenky, tušo. Ne, já to nedělám, já musím trénovat ten dvojskok. Jo, až na to, že mačkáš pořád sušenky. Nemačkám, já dělám tady to. Ne, ty mačkáš kvéčko, víš. A Véčko. Jo, že tady, cože mačkáš? V dvojité, abych mohl hejbat se, ne? Ne, ty si mačkal kvéčko. Já nejsem idiot. Kam?